Místní část Kravaře Dvořisko slavnostně oslavila výročí svého založení. Pozdravit všechny přítomné občany přišlo několik hostů, včetně starostky města Kravaře. Slavíme 245 let od založení vlastně osady Dvořiska, které je připojeno vlastně jako jeden celek jako město Kravaře. No a samozřejmě spojili jsme to s tím, že vlastně svoji slavu tady mají dneska i jakoby hasiči, takže jsou to ti, kteří se postarali o takovou tu hlavní organizaci. Kulturní a další složky ve spolupráci s hasiči zajistili lavice k posezení i k občerstvení a také zastřešené prostory, které během dne přišly několikrát vhod. Přivítat na této naší akci o slavách 245 let od založení městské části Dvořisko. Chtěl bych mezi námi přivítat paní starostku, magistru Moniku Břeskovou. Město pomohlo s kulturním programem a s dalšími záležitostmi a tak bych chtěla poděkovat nejenom hasičům za to, že se zapojili, že do toho šli s plným nasazením, ale také samozřejmě holkám na kultuře, které to všechno dali dohromady a samozřejmě také chlapům z města, kteří prostě postavili stany, lavice a další takovéto technické zázemí. Občané se dověděli mnoho zajímavých informací, zejména o historii této části Kravař. Chceme připomenout 245. výročí kdysi malé obce a nyní části města Kravař Dvořiska. Je možná zavádějící ono konkrétní číslo, které se do našeho povědomí vkrádá. Pořadatelé si připravili mnoho druhů teplých pochoutek nejen z grilu, osvěžit se mohli přítomní čepovaným pivem. Připravili jsme si pro lidi bohaté občerstvení, studené pivo a taky nebudou chybět místní fialenky, sbor mažoretek. Pro děti byly připraveny nealko nápoje. Tuto akci si nenechali ujít občané nejen z Dvořiska. Slavnostní náladu neskazilo ani chladnější počasí. Zpěv dětí s hudebním doprovodem a v nářečí v podání souboru fialenky byl pro všechny milým dárečkem. Však nebylo jediné překvapení, které si organizátoři pro všechny přítomné připravili. Vystoupí i bojátky ze Štětiny a největší zážitek snad bude námětové cvičení jednotky sboru dobrovolných hasičů Kravaře. Chtěla bych poděkovat samozřejmě i všem lidem, kteří dorazili, protože co si budeme říkat, dneska to počasí opravdu není ideální a tak je moc fajn, že prostě se nedali nebo nenechali odradit a dorazili v tak hojném počtu, za což jsem ráda a já doufám, že jim to nějakým způsobem vrátíme a že se jim to dneska bude líbit a budou domů všichni odcházet spokojení. I přes nepřízeň počasí prožili občané velmi příjemné odpoledne. Chtěl bych hlavně poděkovat městu Kravaře, které se postavilo k tomu, jak se postavilo, a všem chlapům z hasičů, kteří pomohli. Z Dvořiska Radana Doležilová.